Takže všechny vás vítám u dalšího Let's Play skupiny Stay Steak. Já jsem Kata Murlock a dnes hrajeme hru Burrito Bizen. Vypadá to zajímavé, jak se do toho pustíme. Takže nějaký komiks. Na začátek šli jsme nakupovat do La Tienda. Jestli jsme ve Španělsku, to v Mexiku. No, normálně jsme nakupovali. Když v tom nás pytlíček bombónů sáknul. A liliputánský Mexičan se nás snažil zachránit. Candyland. No, objevili jsme se v kleci. Uprostřed arény plný gumových medvídků. To jsme naštvali. OK, co to se kraje? To je nějaká zmutovaná mentoska nebo co? Je, má i bradavky, myslím. No. OK, takže předpokládám, že tohle to je nejlepší, že to trefíme. A tenhle ten hajzl nás pak asi vystřelí. Takže... OK, tak to bylo hodně lamácký. A ještě tady máme nějaký boost. Raketový. Možná bylo lepší. A pořád nic moc. Vy. A tak, tak blízko. Candyland Police Department. OK, takže policie Candyland. Malý. Yes. Trefit toho nahoře. Fakrát je blízko. Co to ten mrvídek nahoře? Jsi kdo udělal balónky? A už máme něco druhýho. Oh, wow. OK, jak to byl obrovský výstřel. Co to se kraje? To byla asi policie. O toho bych moc nevrážil. OK, takže... jo, lepší vystřelování z těch kabelů. A navíc nemám. Wow. Ne! Sakra, sráče, mohem jsem to pauznul. Balonek! Jej! Wow, tak to musím trefit, to musím... To je Nyan Cat? To je tak blízko, no tak Bizone, Bizone! Aspoň že nová věc v shopu. Big packet. Víc prachu z medvídku. Jsou strašný ikony. Na, balonek! Bubble. Škat. A, musím se nejvíc krát klikat. OK, to byl dobrý bonus. Prachy. A, co to je všude? Pocajti. Další babo. Oh, bable. Bable. Au! Tak moje jediná cesta ven je dostat se k těm dveřím. Mít dost vysokou rychlost na to, abych je prorazil. Jo! Aha, další level. Sakra, ne! Ne! Já jsem nečekal, že to bude ještě pokračovat. Takže bude konec.
Takže to znamená, že začínáme zase tady. Fuck. Tak vypadá celá nadějně. Tolik poldu. Okej, to nebylo naděný. No, každopádně. Podle mě už to tady z tohohle dílu docela stačilo. A přesuneme se na díl druhý. Jo, Burrito Bison má druhý vydání. Ještě nevím, o čem to je. Takže jdem do toho. Takže všechno vás vítám u pokračování Let's Play na hru Burrito Bison. A teď hrajeme Burrito Bison 2 Revenge. Start. A zase komiksík. Potom jsme odešli z Candylandu. Tak jsme pokračovali na kupování. Když v tom jsme si prohlíželi trenky. A nemohli jsme najít peněženku. Protože jsme si ji nejspíš zapomněli u těch medvídků. Takže se do toho světa vracíme. To vypadá docela jako chudáci. Lutuju jich. Když z nebe přiletí obrovský bizon. Kde je moje peněženka? A místo Mentosáka tady máme Cookieho, který má super knírek. A už jsou žlutý. Yes. Yeah. A jsme v pouště. A jsou už tady takový ty klasičtější medvíce, zelený. Každopádně dál se zase nedostanu. No, zkusím se dostat ještě kousíček dál. Co pak se upgrade, no? Tady nic nemám, co dělat tady to? Ne, šetřit. Ne, musím zase kliknout, byl jako ten tlustý mervídek. Já ho chci rozmačkat. A tady je další, ne! Protože vždycky přeskočím. Však on se vrátí. Čabíku. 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 Mám ho. A bože. To je tak skvělý. A máme dokonce nový kolečko. Ještě ho zkusím trefit, protože to bude síla, až mě odstřelí. Čaby, čaby! Sakra. A nemožný, abych se přes tu bránu dostal. Protože se nedostanu ani k ní, že? Co máme novýho? Okay, nový medvěd. To je docela tvrdák tenhle ten. 4000. Jo, já se našetřím na tohle.
to je nemožný to trefit. Jo! Tak, to byla vejška. Prostě musím dostat skrz tu druhou. Protože po druhý už toho bulldoka asi jen tak netrefím. Sakra! Tvojí poldové. Zkazej. Jo! A už tam byl jeden ten, kterýho jsme koupili v tomhle tady oko. Se zajímal, co uděláme. Za sebou. Ne! Čepičář. Ne, čepičáři! Taka... Fuck yeah! Jo. To musím dát. Oh, země cukroví. Cukrátek. A sladkostí. Už jak to tady vypadá. A při chladných nocích klidně spát. No, takže já se s vámi loučím. Hru určitě doporučuju, nebo obě hry. Tahle ta druhá mě víc bavila. Ale ta první byla zase taková jako jednodušší, takže nebo to, co máte radši. A já se s vámi teda loučím. Stay!